Ahoj všem, dneska je 20. dubna a opět jsem na startu historický rally. Tady na kraji Prahy u Pop Areny pořádá Engine Prague. Máme tady přehlídku nádherných veteránů. Je opravdu krása. Oni jsem se podíval, to bylo krásný teplíčko, sluníčko a dneska teda je po dešti až 4 stupně, ale co nevadí. Start závodu je za nějakých 10 minut. Takže tady rychle obejdu, že se podívám ten start. Tenhle víkend se jedou i další krásné akce, třeba rally Šumava samozřejmě. Ty brďo, tady je krásný. Pod mrakem vyniknou ty krásné barvy. Opravdu nádhera. A je fakt zima teda. Dneska je tady i Porsche sraz. Ještě od 10 hodin až přes poledne. Tak se na to všechno koukneme ještě asi, no. Víte, jak to je praktický auto. Tam se toho vejde. Všechno nádherný, krásný auta. Ty barvičky. Když auto černý, tak taky vypadá dobře, ale ty barvy jsou lepší prostě. Motor. Ale chladit není potřeba teď určitě, protože jsem říkal, jsou 4 stupně, takže to je zima je dost velká. Já se klepou prsty. A nádherně to tady voní benzínem. Tam už je startová brána. V těch autech je spoustu pěkných detailů a to nemám teď moc času se podívat, ale tady už se turujou motory. Tady jsou nejstarší účastníci. Krásná Tatrovka. To je zelená barvička. Tak jdeme na druhou stranu. Brány startovní.
Tak jo, je hrozná zima, takže to bude všechno tady ze startu setinový rally 7 Castle. A zase někdy příště, ahoj, jsem hrozně zmrzlej teda, ruce mám úplně červený, takže zima jako dorazila znova. A je to teda náročný, i pro posádky to bude určitě náročný. Tak jo, tak čau.